Dobrý den lidi, a to je nové dnešní extrémní video, nevím o čem bude, ale já vám řeknu jednu důležitou novinu. Jsem byl dneska v zoologický a mám takového kamaráda gorilu Petra. No, ten bude s náma dneska točit videa. A Petře, sedni si sem za kameru. A dnešní video nevím o čem bude. Co? Takže dnešní video bude o labubech. No, tak prostě jdeme na to, no. A s náma bude točit můj kámoš Lukáš. Čau. Dobré ráno. Sedni a jdeme na to. Takže dneska rozlišíme, jaké... Sedni na podlahu, abych tebe bylo vidět v objektivu. To něco zase slušné. Potom tohle ten moment celý. Takže tohle je fake a tohle je pravý. A my vám vysvětlíme, od čeho se liší, jak jich lišit a tohle to všechno, jak je pravý, fejkovej. No. Takže jdeme na to. Jakého prvního rozvalíme? Tak zkusím na toho pravýho. Tak já ho rozvalím toho pravýho. Toho fejkovýho. Takže... Koukejte, počkejte, mi něco ukáže. Koukejte, já mám, jak jsem říkal, já mám křečka. Koukejte, on tady poučil lahvičku. Dobrý. No, tenhle moment možná ostří. Takže jdeme to rozvalit. Takže jdeme tohohle prvního, jo? Levý. To je jaký? Hej, izoleba, to je pravý. Máš izolebu. Tým. Lukáši, počkej. No, takže... Takže rozbalíme to. Otevřeme prostě a jo, ty vindy. Hara. Já nevím, kdo tam bude. Já taky ne. Doufám, že to třeba bude tady ten čelej. Možná. Takže první koukal dělat. Šedej. A to je pravý nebo fiko? To je pravý. Opa. No, někdo tam přemálo. Tenhle ten je pravý, protože má 10 zubů. Koukejte, můžete spočítat. Můžete dát stop kadr a to spočítat, že to je opravdový labubu a má jako 10 zubů. No. Takže takhle vypadá. Labubu. A mota se mu hlava. Deja vu, chagami diri smasor chanu čus vasejcha na vejdy si diplot. Takže, a teď jdeme rozbalit fejkač. Tady ukazují, že můžou se nám dát kde labubu. Bych asi chtěl toho zeleného, tohohle žlutého nebo tajného. Nevím, jaký bude, takže... Tajný je černý. Tak kámo, neříkej. Takže první nás potkává tohle. Přívěš. To je. Přívěš. Takže... Já nevím, co tam bude. Počkej, to je jako rozpálený. Omojo, ale ten je pěkný. To je právě ten secret. A to je to asi někdo sleduje. To je jedno. Máme labu, že tam je. Kdy 300. Fialovej. Takže vypadá. A tenhle má. A tohle. 9 zubů, takže tam to je pěkný. A zkus zaprotočit nožičky, to se jako taky bylo točí, myslím. Jo, to se točí bez problémů. A taky tady, koukejte, jo. Tady je popmart, ale není to vybarvený černě. Tady je popmart, ale je to černý. Víš? No. A za kolik jsi koupil? To je to za 390. Ty. To je za 300. A když jsem tam dneska jel... Ty jsi měl 690? 390, a tohle je 300. A když jsem tam jel... Takže ty jsi koupil za 692 labubu. Ne, za 390. 2 labubu. Ne, za 390 tohodle, a za 300 tohodle. Takže 300. Takže 650, jsem na to za 690. 650, no 90. No a dneska se tam sejel... Tak to totiž do něho teda fakt nekoupíme. No. Když jsem se tam jel dneska podívat, tak tam měli za 250. Takže no. Takže, jak se liší pravý labubu od fejkovýho, my už víme. A... počkejte. Takže lidi všichni jako čís a tohle bylo prostě nové dnešní video. Jo. My ukázali, jaký labubu je pravý, fejkový a jaký vůbec jsou. 14.6. je to 2025, to video vyšlo v sobotu. Když tak něco datum bude ukázán pod video, Lukáš. Tak čau. No. Tak všichni čís!